Ahoj děti, na straně označené G4 v prvním cvičení je ještě jedno interaktivní cvičení tady vpravo, ve kterém si procvičíme skládání předložkových vazeb, předložkových spojení. Tak, poslechneme si kolegu, co máme skládat. Uklokana. Uklokana. Předložka tady je. Mezera, protože se to píše zvlášť. A teďka slovo klokana. Slabiky. Klokana. Já říkám slabiky a vy říkejte písmena. Klo. Pozor, tři písmena. K. Na. Výborně. Společně jsme složili spojení a přečteme to dohromady. Uklokana. Další. Do večera. Uh -huh. Takže rozdělte si to na slabiky. Tak, a já budu ty slabiky opakovat a vy vyříkejte písmena. Takže předložku tady máme, mezera, a teďka. V. Č. Složili do jsme do večera. Do kůže. Do kůže. Tak to už zvládnete sami. Mhm, zvládli. Další. Za žábou. To bude možná trošku těžší, ale věřím vám. Čekám na písmena. O, oh, dvojkytíčka. Ubrouka. Jo. Ubrouka. Ubrouka. Brou. B. Ra. Tohle bylo trošku obtížnější. Ubrouka s županem. Hmm. Tak, ale jo, dáte to. Výborně, s županem parku uh -huh, tak už diktujete. par -ku. spojení z ní v parku za tečkou přečteme za tečkou. Výborně, zase jste se zlepšili ve skládání předložkových spojení.